Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz. Extrémní video Matěje Ruperta v 17 letech v soutěži Caruso Show. I to nabídne dnešní limuzína. A i ta pódiová show, ale sleduj ty pohyby prostě, v tobě to bylo už tenkrát. No, že tam ještě bude. Já jsem to samozřejmě už viděl. První závan exhibicionismu. Za normálních okolností bychom skočili do auta a vyrazili na natáčení limuzíny s Matějem Rupertem, což je dnešní host. Ovšem, Matěj má sebou psa. A co si budeme říkat, příroda, to je mocná čarodějka. Takže jdeme napřed venčit. Matěj, zdarec. Nazdar. Čau, čau, se omlouvám, no. Úplně v pohodě, tak on za to nemůže. No. Jak se jmenuje? Tobiáš. Tak Tobiášku, kolik potřebuje na to, tak jako si myslíš? No tak, jak kdy? Jako třeba 2 hodinky, 3 hodinky, než tak, se proběhne. Tak hodinku spíš. Hodinku, jo? No. Máme na to 15 minut, stihneme to? Jo, stihneme. Když se mi to připomíná, takový ten film, jak tam ten pejsek něco snět. Já tuším, že klíče od auta, 60 sekund film se to jmenovalo. Jo, a ten pes jim snět nějaký klíče od toho, od té luxusní káry. A oni čekali, až on se jako vykaká, aby mohli je. Hele, ještě je zajímavý, celá planeta tam sledovala hlavně ty auta a ty jsi tam sledoval toho psa. No tak. To je hezký, ale to je to milý. Tam všichni. Hele, no. Jo! Hele, moc neřivit, jo. No, to vypadá jako nedal kdy si ovládání teďka, víš, jako. Jo, když potřebuješ. No tak to je zlatá. Tak to teď ještě na velkou a to stihne, když tak tam, my máme pěkný. Jo, máte. Tak kůže se, když tak dá dobře, že jo, umejvá. Máme hadříček, velký hadřík. Ne, fakt to stačí takhle? Jo, já si myslím, že jo. Výborně. Tak pojď, jdeme, jedem. Pojď sem, pojď, jedem. K nožičce. Tak já myslím, že to bude trvat díl, tak ne, to je zlatý dobrý, úplně. No, on je zlatý. Tak, kde jsi? Tobiáš. Tak napřed pán, že jo? Samozřejmě. Já jsem myslel právě Tobiáš. Pojď. Hopla. Hop. Tobí. Čověče, pojď. Hop. Hop. Hopinky, Tobí. Hop. Musíte mu někdo ze zadu postrčit, jo teda? Postrčit. Tak. Tak. No jo. Ale to. Tak jedem. Pojď sem. Pady. Tak. Tak. Tady, takhle. Je to h***o, nebo to není h***o? Člověče. To by to možná mohlo být, trošku jo. On kadil a možná došlo k otření. Tak jsme se nakonec nečkali teda. Omlouvám se. Počkej, no to nevadí. To si zdrži, ano. No. No. Matěj, jak dlouho se věnuješ muzice? To už je 13 let? No tak já se vlastně věnuju hudbě ještě o trošku díl, protože já jsem jako dítě zpíval v dětském pěveckém souboru folklorních písní. To sdružení se jmenuje Rosenka. Nemáš nějaký video? Snad ne, doufám, že ne. Vědí, jako existuje pár fotografií, ale je pravda, že jsem se o to moc nezajímal, ale teď jak stárnu, tak už asi se začnu o to zajímat. A ono na těch fotkách to je akorát blbě slyšet, že jo, to zpívání. Hodně blbě, no. No, ale to je taky možná dobře. Ale byl jsem, jako ten soubor byl velice dobrý. Sice jsme nejezdili ven, ale jezdili jsme po celé republice, takže já jsem už někdy v 7, 8 letech měl třeba vystoupení na Vlčnovských slavnostech v amfiteátru, kde bylo 2000 lidí. Ale už tehdy, to je zajímavé, už tehdy jsem měl příšernou trému, takže si zrovna pamatuju, buď to na Vlčnovských slavnostech nebo ve Strážnici na festivalu, do mě museli vpravit jako dvojku bílého, abych vůbec jako mohl vylézt jako před ty lidi. No. Fakt? Už takhle jako za těch mladistvých let už si musel, jo? To tam a bohužel mi to trošku zůstalo a jsem trémista docela velký pořád. Já myslel s tím alkoholem, že ti to zůstalo, že bez dvojky nevylezeš. No ale ono to taky ošebetný, protože samozřejmě já jako nebudu tady nic předstírat, samozřejmě se rád jako napiju s kamarády. Asi to k tomu mají muzikanti trošku blíž a asi to dělám možná častěji, ale zase na druhou stranu sáhneme si do svědomí, kolik lidí je jako každý den v hospodě, že jo, v Čechách.
Ale já se právě snažím moc si tu trému tím naléčit, protože pak to právě může skončit nějakým jako závažnějším alkoholickým problémem. On je chrápaný. Tíč má za sebou procházku náročnou, s panem Hejdou. No, no. Já jsem, lež. Já jsem teda jedno video našel, jo. Ne, asi vím, který. Který myslíš? Karuzo Show. No jasně. No jasně, ne. Ale ono to je fakt výborný. No tak, to nevím, dneska už je to výborný, protože... Kolik ti bylo tady? 17. 17, jo. No a pro diváky je to asi nějaká ta prvotina, kdy tě začali trošku vnímat, ne? Kdy se to jako no, zlomilo. No to určitě ne. Ne? Určitě ne, protože já jsem se až po 4 letech seznámil s Normanem a s klukama z kapely Monkey Business. Takže to nešlo ruku v ruce s tím, ne, že... Ne, vůbec ne. To jsme tenkrát měli, jako když začínali Monkey Business jako legrační legendu, že mě Roman objevil v Caruso Show, tak to vůbec nebylo, ten vůbec nevěděl, že jsem něco takového udělal a možná kdyby věděl, tak žádný Monkey Business nebudou. Může to pustit, jo? Hele, jeden stisk ti no, může jasně. Tady... Zničit kariéru. Zničit kariéru, přesně. Tak už jdeme, Caruso, jasně, legenda. No, tak rád si ty víš, že bych tě ani nepoznal, ale vůbec. A že byste nám písničku no, tak to, zaspíval, byl jsem tehdy hodně podobný Bradu Pittovi. A teďka jsem zatelefonoval. No tak počkej, to si musím udělat ještě jednou. Bradu Pittovi, jo? Říkala mi to Zuzana Bidžovská. Tak jeho mladší brácha možná, bych řekl. No, takovej mladší, vešklivější brácha, jak to tak většinou bývá. Třeba, která se vám líbí jako... Beatles asi jako každej, že jo, tak... Nějakou písničku. Jen tak mimochodem, upozorním vás, televizní váky, tohle bylo nahraný. Fakt? To jsem se právě chtěl zeptat. Byl natočený až 3 dny po samotném mým vystoupení v Caruso Show. To jsem se právě chtěl zeptat, ale už to jede. A i ta pódiová show, ale sleduj ty pohyby prostě, v tobě to bylo už tenkrát. Určitě tam ještě bude, Já jsem to samozřejmě už viděl. První závan exhibicionismu. Takže se to natáčelo tak, že ty jsi tam přišel, zaspíval si a až potom, když tě jako vybrali, tak jste dotáčeli ten rozhovor, jakože tě náhodně potkali, jo? Přesně tak. Aha. A ty jsi koukal vlastně celou dobu na to čtecí? Přesně tak. To ti taky zůstalo, nebo to už je lepší teďka? Je tak, no, jakdy. Třeba teďka jsem zrovna... Nejenom, promiň, tady to totiž vypadá, jestli milovník kytek. Vlastně ono, jak to tady ta televize, to čtecí je zakrytý za kytku, tak ty vlastně koukáš toho záběru celou dobu do kytky. Do kytek. Do kytek, jo. Ale už to přijde, počkáme si na tu taneční pasáž. Jo, zase do kytky tady dolů, pod pódium. Tady první faninky už, ale a pozor. Tohle je nádherný, ale tohle je nádherný. Trvalo to na závěr. No, nicméně jste se teda malinko posunuli jako kapela, to je nutný říct. Trošku, no. Teď vlastně vydáváte, nebo jste vydali nový album. Ano, Happiness of Postmodern Age. Tak, což teda v podstatě v překladu znamená jakože štěstí z tý... Postmoderní doby. Tak, ty máš teda pocit, že bys teďka měl šířit nějaký štěstí, jako, že to má nějakou myšlenku hlubší? No, ona to hlubší myšlenku má, ale má jí, je takzvaně obojetná. To znamená, že když člověk bude číst vodu podle Pavla Mrázka, našeho basisty, tak pochopí, že to je lehký sarkazmus. Ale třeba já si opravdu myslím, že žijeme ve šťastné době. Takže ono to takový i v té kapele ty názorové proudy jsou takový jako nejednotný často. Takže jeden je v depresi, druhý naopak je v nástupu a tak se jako dorovnáváte, jo? Já jsem v depresi. A snažím se... Ty nejsi v depresi, ne? Vypadám tak. A snažím se si sugerovat, že je všechno nádherný a že žijeme ve šťastné době, když to Pavel Mrázek je šťastný a tak říká, že bychom se měli dát některýma myšlenkama zamýšlet. Vy jste vlastně to album vydávali po 4 letech. No, to je hrozně dlouhá doba. Že jo? No. Já jsem si právě říkal, jestli jako Monkey Business, jako, jestli jako jste nezamrzli někde, nebo jestli to jsou jako fakt ty přípravy, že to trvá takhle dlouho. My jsme nezamrzli, my jsme vlastně za tu dobu jako toho udělali docela dost. Roman vydal disku s Jarem, my jsme vydali ještě společně s Romanem disku skupiny Neruda. Ale my jsme vlastně, my furt něco děláme, točili jsme klipy a tak dále a tak dále. A na té desce nás strašně spozdila jedna věc a to je to, že jsme opravdu skutečně chtěli celou tu disku udělat v češtině. Takže my jsme rok a půl ztratili tím, že jsme se snažili s různýma lidma, s našima kámošema nebo i třeba dobrýma textařema, se kterými jsme se následně seznámili. Jsme se pokoušeli dělat prostě texty český na tu disku a nakonec tam nevyšel ani jeden. Takže jediný český tím jste text se drželi. Takže jsme se rok a půl vlastně, drželi a... Já myslel třeba 3/4 roku, že jste řešili ty český, to ne. A když to nevyšlo, tak potom tak za 2 měsíce jste to naflákali.
Ještě dneska vám v limuzíně prozradíme i ty nejintimnější detaily rodinného života Matěje Ruperta. Dítě chceme s Terezou moc a ono se tou svatbou taky komplikovanější. Takže já teda cítím takovou lehkou novou éru Monkey Business, jo? Teda nový CDčko. No. Jo, to znamená samozřejmě nová muzika, nový singly. Přesně tak. Ale taky říkáš nový to velice koncert. Správně, říkáš to velice správně. My teďka 13. května budeme mít velký koncert tady v Praze, každoroční náš narozeninovej. A tam zazní samozřejmě velká řada, nebo celá spousta těch nových písniček z toho nového alba. Počkej, 13. května? Pardon, června. Tak já jsem taky zamilovaný. No. Je, a fakt jsi zamilovaný, ještě pořád jako tak jako čerstvě. No. Už jsme spolu přes 3 roky, ale to vlastně, a můžeme to prozradit, že ten pes vlastně oficiálně vlastně vůbec nebyl tvůj? No, můžeme to prozradit, přesně. Že to je docela dobrý, ano. Že ty jsi si vlastně našel dívku teda. Uh-huh. Jo, a to je třešinka na dortu. Tak, a ona vlastně přišla k tobě už i ze psem. Ne, já jsem přišel k ní na návštěvu a ona mě přišla ven před barák, přivítala, říkala, hele, jenom že předtím jsme měli nějaký randata jako někde v kavárně a tak. Bez psa teda ještě. Bez psa, no. A kino proběhlo, úplná klasika, že jo. A bez psa. A on říká, hele, víš, že bojíš se psů? A říkám, ne. Ani bojových se nebojí, nikde bojíš. A říkám, no tak pokud jsou hodný, tak ne. Nebo... No, tak dobře, takže já mám buteriéra. To vyjáže. No, tak je blbý. On hned začal samozřejmě strašně jako štěkat, protože hlídal, to bylo v pořádku, ale už asi za 2 minuty mi hned dal jako hlavu do klína, to chtěl prostě hladit a on říkal, že to je jako dobrá známka. Že ne každý, ne každá jiná příštěpa pánská byla takové přijetí, jako jo. Takže prostě přišla i ze psem a pes teda už ti zůstal v podstatě jako páníčkovi. Přesně tak. Že už jako tu tvoji slečnu moc neřeší. No, on trošku nás vyměnil, no, nebo jí vyměnil za mě, protože ono nevím, ono se to tak jako říká, že mužské hlasy pro ty psy nějaké jako víc zajímavé, že se tvrdí, že se tohle to stává. Že ho jako s nás chlácholíš, jo? Jako tím, je teda tím jako tónem. Pravda, že Tereza, my si děláme jako přípravku na dítě možná taky tím, že Tereza je taková ta přísnější do jistý míry a já jsem takový spíš na tu hru, ale taky umím samozřejmě si jako vydobít autoritu. Počkej, i doma? Před řeklackem. I doma? No, tam se to dělá o rozumíc, než to běháčem. No a teda ty plány, jak jsi říkal, teda zamilovaný, tak... Ne, já to dělám tak, já řeknu, hele, tak ale za to, jak jsi teďka ke mně zachovala, tak za to vyluxuju. Tak to se teda inspirovat asi nenechám. A máš to, hele. Hele, a co tak jako svatba a ty děti a takový ten posun rodinej, no, taky nemládneš, viď, přeci? Nemládnu, tak dítě chceme s Terezou moc a ono se tou svatbou taky komplikovanější, protože já už jsem jednou ženatý byl a nedopadlo to úplně dobře, tak jsem, no co tohle, jako mám ti to vyprávět? No vyprávěj mi to, no. To se nehodí. To se nehodí nebo manželovi vlastně budoucímu, nebo... Jako, že bys mě vystrašil, myslíš, jo? Ne, zaprvé jsem to nenáviděl. Hmm. Přesně, jako když jsme měli před tou svobou, tak nám spousta takových těch starších, zkušenějších chlápů, říkalo, a to si tě rozhodli pekně, to vám nevydrží. A já jsem to vlastně strašně neměl rád, takže já bych to určitě... Já vám to přeju, naopak jděte do toho, vyzkoušejte si to. Vyzkoušejte si to. Jste mladý, jako jo, ale hezký bylo, když Roman Holý říkal Pavlovi Vrbovi, který psal text na desku Nerudy právě, tehdy ještě žil, báječný člověk, tak mu říkal, jak si Pavlíku představ, Matěj se nám bude ženit. A on říká, no tak se zase rozvede. Je teda pravda, že když já jsem dnes to oznámení jednomu z těch kamarádů, tak on říkal, jo, takže jste si to nerozmysleli, no, tak co ti na to mám říct, no, tak. Ne, to je hezký, ale tak dřív se lidi ženili nebo vdávali daleko podstatně mladší, než jsme my dva, takže já jsem se vlastně ženil zhruba ve stejném věku jako ty, takže. No, ale jak je vidět, tak tě to neodradilo teda i potom? No ne, jako trošku mě to odradilo, ale je pravda, že to vypadá, že to všechno směřuje k tomu, že... Že bude chomout, že už se to jako láme. Chomout, no. Jasně. Že zase budu vytahovat rejži ze zubů. No to nejblíž, co bude, tak je teda koncert 13. června. Přesně tak, 13. června. V Praze. Pak nás čeká v Praze. Aha. Přesně to je takový ten klasický náš narozeninový vlastně k výročí. To už budou vlastně 14. narozeniny. Ne, 13. 13. narozeniny Monkey Business. No vida, a potom dál? Aby jsme takhle hráli 30-40 let, aby jsme pořád furt měli těch 450-500 lidí na koncertě. Každý týden prostě a mohli normálně se tím živit, nedělat nic jiného, protože to je přece nádherný jako, to je nádherný sen. Takže, ale zároveň si nemyslím, že by to bylo nějak přízemní, jako, my jsme si vyzkoušeli O2,
arénu, my jsme si prostě vyzkoušeli v velký hale a turné po halách, ale prostě my kdybychom asi chtěli, my bychom to možná dokázali jako toho dosáhnout ještě víc. Jako kdybyste chtěli teda, jo, říkáš. Kdybychom chtěli, ale my to asi nechceme. My bychom museli spoustu věcí změnit a toho si myslím, že nejsme schopní. A který ty věci myslíš, jako přístup k té práci nebo jako zábavu takovou? Já si spíš myslím, že jsme v tom právě hodně profesionální, takže my se prostě třeba, nevím, jestli si to uvědomuješ, kromě našeho kanálu, kde se teďka nacházíme, neexistuje v Čechách jediná prezentace pro kapelu, v takových těch opravdu v úzovkách normálních televizích, neexistuje jediný hudební pořád, takže v podstatě jako člověk nemá vůbec žádnou možnost, jak vystoupit v televizi, což je ještě stále to nejsilnější mass médium. A my, kdybychom chtěli vystoupit někde v televizi, tak musíme udělat pár ústupků. Takže jako to my nechcem. Ne, to ani ne. Ale prostě drtivá většina pořadů, který se v televizích pouštějí, tak si vlastně nedokážu představit, že se v nich jako ukážeme. Ne, a co je ten ústupek teda, když by si to do toho byl ten ústupek, kdybychom do toho šli. Jako jít do těch pořadů, který si myslí, že to, za to nestojí, jo? Že to jsou takový jako... Ta. Je to jedna z těch věcí. Že ten pořad v podstatě nemá hodnotu, tak aby se spojil s Monkey Business. Nemá hodnotu pro nás. Protože žijeme ve svobodné zemi, zaplať pánbu to, je to štěstí, o kterém já mluvím. A jistě je spoustu lidí, kterým se ty pořady líbí a dívají se na ně a jsou naprosto v pořádku. Takže já hlavně právě nechci mentorovat a říkat, že tady něco ošklivého nebo pěkného. Prostě, nebo já už vůbec bych si netroufal lidem jako sugerovávat, že by měli jít nějakou v úzovkách lepší, umělečtější cestou. Pro boha, jenom to ne. Jo, to sám nesnáším. Pro nás to není dobrý. Hele, a který typ pořadu je ten, kdy by si řekl, tak to jsem poctěnej, tam jdu? Cokoliv, co dělá třeba prostě například limuzína, anebo mě vždycky byl strašně blízký Bolek Polívka, takže v podstatě cokoliv dělá Bolek Polívka. Prosím, Paťák, podívej, to je vůdík mojo. Podívej se do těch očíček, že hodí se do bytečku na zahrádku. Je přítulnej. Je přítulnej. Rád proti vrtávke. Ne, ještě. Ano. Na shledanou. A hodíte jí, jdete. Matěj, díky za návštěvu. Já děkuji za pozvání, tobě taky. Čau, čau. Tak, pozvete mě na svatbu. Můžem, no. A jsem možná známe to. Ne, počkej, přijedeš? Já bych přijel, pokud budu mít čas, pokud tam budu mít nějaký hraní, tak přijedu. Ne, to jsou takový. Já mám svatby rád. Fakt? Tak jo. Tam i když se člověk opravdu hodně ožere a udělá nějaký průšvih, tak se to vlastně odpouští, protože to je svatbě, že jo. To je krásný. Jestli tak, ona možná svatba vlastně vznikla právě kvůli tomu. Takže jako dobrý alibi. Nic pro mě na podbu. Taky. Tak my tě pozveme a uvidíme, kde to skončí, jestli svatbou nebo pohřbem teda. V dalším dílu uvidíte Dalibora Jandu. Jedeme za ním do Plzně na koncert a protože se tvrdí, že to má nejdelší, děláme pro něj nejdelší limuzínu v Čechách. Obětoval jsem svoje auto na přestavbu a příště uvidíte 16-metrovou předělanou Audi A5. A to si nenechte ujít. Fotku už teď najdete na našem Facebooku Limuzína s Mírou Hejdou. Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz